Pro zájemce o studium Univerzity obrany pořádá škola svůj prezentační den, který se uskuteční 20. listopadu v Karlových Varech. Prezentační den Univerzity obrany se bude konat v nedávno otevřeném rekrutačním pracovišti Krajského vojenského velitelství v ulici Pučernická. Škola seznámí zájemce s nabídkou studia na jednotlivých fakultách, s podmínkami přijímacího řízení, s průběhem studia či s uplatněním absolventů. Univerzita již více jak 10 let vzdělává vojenské profesionály a další odborníky působící ve sféře bezpečnosti a obrany státu a nabízí akreditované vzdělání v bakalářských, magisterských a doktorských programech. Prezentační den se uskuteční v době od 10 do 14 hodin.